Já mám jeden blbý dotaz. Jak dlouho se budou posílat peníze do Ukrajiny a ne do Jemenu, ne do Afriky, ale bude se ignorovat situace, co se děje aktuálně v České republice? Jak dlouho? To stejné platí pro Anglii. Jak dlouho budou posílat prachy do Ukrajiny? A v Anglii se stává to podobné. Máme tam potravinové banky, jo, kde lidi dostávají žrádlo zdarma, jinak by zemřeli hladem. Jak dlouho? Jak dlouho nám budou tvrdit, že Rusko hodilo nějaký bomby na Polsko a mezi tím i sám Zelenský řekl, možná jsme to trošku spletli. Ach, Jezus, Jezus, poslechněte si, co tady říká Okamura. Mimochodem, situace se opravdu zhoršuje. Už začínají dokonce krást i zoufalí staří lidé s čistým trestním rejšíkem. Naposledy včera 91-letý senior na Strakonicku ukradl klobásu a masox, protože už je tak zoufalý, že ty lidi nemají peníze, přestože celý život pracovali ani na základní životní potřeby. Tam to dopracovala vláda Petra Fialy. Je to hnus. A stejně tak 73-letý senior, který spáchal sebevraždu před úřadem vlády v listopadu, tak také zoufalý samozřejmě demonstrativně spáchal před úřadem vlády a dodnes se celý případ umlčuje. A opět je to vinou vlády Petra Fialy, do jaké sociální a finanční situace dostala naše slušné občany.